Čeknu tady ty auta, jestli není za nima schovaný. Je tady někdo. Má nůž. A myslím, že jsem dal dost vole na výběr, vole. Jo. Tak zajistím zbraň a nahlásím mrtvolu. Jo, kryjou tady pořád tuhle stranu. Takže tak vykopávám. Jo, jdu doleva, jo. Levá čistá. Pravá čistá. Před náma otevřené dveře, někdo tam je. Ještě jsem stihl zařvat teda. Jdu doleva. Pravá, čistý. Je tam ještě. Get down now. Hands up. Tak by to chtělo flashbang, jestli někdo máte v ruce. Police, hands up. Už klečí. Stoj, stoj, Foreste. Stojím. Ket tam hodí flashbang. Na tu levou nebo na levou stranu spíš? Na levou. Ať se to odrazí doleva. Někdo tam je vzadu ještě. Jsem se trošku koukl. Tak flashbanky ještě nacvičíme. A, tyhle, brokovnice vlevo. Stáhni se, stáhni se. Sakra, nemůžu celovat. Že ho máme. Dobrý, dobrý. Zahodil to. Za ním je další. Kdo těch tam je? Make this get ugly. Ten další asi taky kočí. Zadu, jo, jsou tam tři. Get down and show me your hands. Go fuck yourself. Ty vole. Pacha jo, oni jsou tady zpítat. To jsem fakt nečekal teda. Vytáhnuš, no já jsem se musel ubázat, zrovna jsem to nenahlásil. A ah, tady je. Jako na hajzlu. Hajzla, hajzlu. Hands up! Hey asshole, not me. Talk to element. Excellent work, entry team. Report to center for debrief. Zbytečně o 10 minut delší, kvůli tady tomuhle blbovi. B. A Bčko, aha. Takže jsi byl zraněný. Stali stržený body. 100 bodů za zranění. Tak chtěl tam nakrmil tou brokovnicou, že? Trošku, no.